Čus, vítejte v úvodem videu na kanálu Stars Gaming. Tohle bude let's playerský kanál a rozhodně vás zajímá, kdo tady bude natáčet. Já jsem Dany a se mnou je tady Freddy, co? Čau. A Krako. Čus. Rozhodně vás taky zajímá, co budeme natáčet, takže já budu natáčet určitě nějaký mody, modovaný Minecraft jakoby, pak z Mafie 2 a ještě asi něco dalšího, nějaký Need for Speed a tak dále. Freddy? Tak já budu natáčet World of Warcraft, Counter s Krakem a Vietcong a normální Minecraft. A Krako? Tak já mám pro vás přichystaný Assassin's Creed, zatím teda jedničku, dále mám Zaklínače, kterýho jsem si předehrál a určitě, jak říkal už Freddy, teda Contra, můžeme dát i Shakes Effengit a uvidíme, co bude dál. Jo, a spolu dohromady asi všichni tři budeme natáčet ještě Team Fortress 2 a Dotu 2. Možná ještě něco přidáme, asi nějaký single player z Minecraftu, až vyjde 1.6. Takže to je průběžně zatím o našem kanále, později si dozvíte víc, abyste nic nezmeškali, dejte odběr a my se s váma loučíme. Čus. Čau. Čus.